mně se objevily velké střevní problémy, chronické, potom už. Nevím, jak moc do detailu tady to mám rozvádět. Řeknou, že až potom zpětně, až vlastně potom, co jsem napsala knížku, se objevila tam choroba, ale vlastně tenkrát mi řekli, že tam jsou alergie na mlíko, na lepek, na soju, na oříšky, na banány, prostě tak jako celkově a já jsem moc dobře věděla, že tohle jsem si já sama sobě způsobila svým způsobem života, když jsem žila v Praze jako holka z Vysočiny. Takže přátelé, já vás zdravím, já jsem Pavel Adventurer a dneska tady mám skvělého hosta, který není nikdo jiný než Monika Benešová. Čau Moniko, zdravím tě. Ahoj. Čauky. No, tak já bych tě tady dneska rád tak nějak vyspovídal, zjistil o tobě všechno možné i nemožné, takže uvidíme, je to na tobě, jak daleko půjdeš a co nám všechno prozradíš o sobě. Jo. Ne, dám srandu. Tak jo, tak dám slovo na úvod, jestli chceš třeba něco říct, nebo jak se máš, jak se cítíš, jak to jde, jak to plyne. Skvěle. Máme nový rok, doufám, že jsem to mohla říct, že to natáčíme. Jo, jako můžeš říct, co chceš? No, takže už natáčíme ve 25 a já se z toho těším a je mi moc fajn. Teď teda mám za sebou nachlazení, stejně jako asi všichni z nás, ale jinak pěkný. Já teda nejsem ale jsem určitě chlazený, teďka je taková krásná zima, pohádková venku. Prší. Teďka teda prší, no. My jsme na jihu Moravy, to můžu říct. Ano. Na jihu Moravy, takže já jsem teďka přijel z víkendu zase z Orlických hor, tam bylo nasněženo, na sjezdovkách se lyžovalo. Jo. A tady na jihu prostě to roztálo, bohužel. No. Tady prší. Tady prší a na horách sněží. No. Super, tak jo. A tak prosím tebe, no tak ty seš, nebudem teda říkat, co seš, že to je každému, to může mít každému šumák, jo. Prostě ať se nestarají prostě, co seš. Budeme se spíš bavit o tom, co děláš, co tě baví, co tvoříš. Mě to vždycky baví, jako by ty s těmi lidmi to projít, tak nějak jako, jak se vyvíjí ta cesta, jo, že třeba, takže moje první otázka třeba, jak ses jako dostala na cesty? Já jsem na cestě od narození. Dobře, ok, tak to je hodně dobrá odpověď, dobře, tak to jsi mi dostala teda. Dobrá. Tak to je pravda, máš pravdu, jo, nebo ty nemáš pravdu, je to pravda. Pravdu nikdo nemůže vlastnit, to teda víme, dobře. To je pravda, tak dobře, tak teďka teda my tady máme tady jako dualitu, že jo, máme dva, takže máme nebe a zemi, že jo, nebo máme jako hmotu a ducha. Tak bych se třeba zeptal, kdy jsi začala cestovat jako zeměpisně, geograficky, nebo kdy jsi vyrazila poprvé za hranice České republiky? Za hranice sama, České třeba republiky? řeknu, protože asi si byla někdy s rodičema, předpokládám na Slovensku, že něco takového. Dokonce i v Chorvatsku autobusem. Ano, to byly takové zájezdy, tak to mám všechno za sebou. To máš za sebou? Ano, tam jsem měla i první lásku tenkrát. V Chorvatsku? Ano. Chorvata? Ne, Čecha. Se seděl se mnou v autobuse. Aha. Byla to moje první láska, na kterou nikdy nezapomenu. A vídáme se spolu do dneška. Občas jako kamarádi samozřejmě. A sama, když jsem odjížděla poprvé, tak to bylo v roce 2016. Čekalo mě Camino de Santiago, svatojakubská cesta ve Španělsku, kterou jsem šla sama. To bylo moje vlastně první solo cestování vůbec. Jasně, takže 2016, že jsi jako vyrazila, tak proč jsi tam vlastně vyrazila? Já jsem ve mně jako svatojakubská cesta rezonovala už strašně dlouho předtím, několik let. A přicházeli mi do cesty lidi, kteří ji šli, články o ní, takže já jsem věděla, že tam prostě bych ráda, že si to přeju tam jít. Vyrazila jsem tam vlastně v zimě, kdy tam téměř nikdo není. A vyrazila jsem z Francie a byl to naprosto jedinečný zážitek pro mě. Okay. Dobře. Takže a teďka ty jsi třeba už předtím jako nějak chodila ráda třeba, nebo sama, nebo chodila tak já na tury? Původně jsem z Vysočiny a my jsme chodili od malička s našimi. Od malička, co si pamatuju, tak opravdu to byly procházky několik kilometrů na lyže, takže já jsem jako vyrůstala ne, že ve sportovním prostředí, protože jsme nebyli jako klasická sportovní rodina, že prostě naši by jako extra sportovali profesionálně nebo závodně, ale snažili jsme se prostě hýbat, na hory jsme jezdili, na chalupy jsme jezdili, takže ty tury, procházky a hory tam byly od malička ve mně.
Jasně, takže to hození ti jako bylo blízké, přirozené. Jasně. A teda jakoby jít z Francie do Santiago, to je zhruba kolik kilometrů? To bylo 800, mám pocit. 800. 850 možná. Jasně, takže takové jako větší vejlet, nebo měla si třeba předtím už třeba nějaký jako 3denní přechody tady, Tater, nebo já nevím, Beskyd, nebo takové jako soustavně, že si někde šla takhle? Absolutně ne. Takže jako prostě jenom takhle ty víkendy, jo, s rodičema na běžkách a najednou 8 kg, jako takhle, jo? Jo, třeba 8 km, 10, 20, 30 km jsme jezdili na běžkách. Jednodenní výlet. Jasně, jako, jasně, ale že bych šla sama jako vícedenní přechod, třeba Jeseníku nebo Krkonoš, to ne, to většinou buď třeba s partou, nebo právě s rodinou, ale rozhodně ne sama. Dobře, takže jasně. Ale jako je tam teda to, že si jako už nějaké jako vícedenní tury postoupila teda s někým, jo, takže třeba, jaká byla jako nejdelší do té doby, než jsi šla do toho Santiago? Já si myslím 2, 3 denní možná. 3 denní. 3 denní, ale s tím, že se nespalo venku, spalo se prostě po penzionech. Jo, nebyla to taková ta, že bych řekla, jdeme a přespíme venku, bivakujeme, to ne. To opravdu jsme šli, někde jsme přespali, druhý den zase šli. Takhle. Jasně. To znamená, že vlastně, jasně chápu, že třeba 3 dny max, někde s nějakou bandičkou, partiou. A teďka teda jako že se to jako zlomilo, že teda 800 kilometrů, to se šlo, kolik dní si šla? Bylo to přes měsíc. Byla jsem tam ve Španělsku vlastně přes ten měsíc, no. A jasně, takže to, protože já třeba jako, já jsem jezdil taky třeba příklad, já jsem tolik nechodil, řekněme, ale třeba jsem jezdil na kole a já jsem dělal jako jednodenní výlety, pak třeba jsem někde přespal, tak o víkendu jsem třeba jel na 2 dny. Jo, a pak jsem třeba jel na 3 dny, pak jsem třeba jel na 7 dní, jo, jsem objel Česko a tam třeba u těch cyklistů je prostě, že bolí prdel, jako jo. to hrozně, to je strašný. Jo, takže vlastně jako já kam jako vlastně mířím je, že vlastně když děláš jako v další dobu v kuse jako víc jako dní, týdnů nějaký jako řekněme sport nebo něco, tak jako u vás třeba zase, já nevím, jestli vás bolí tlapičky nebo jako prostě plus do toho asi jako nějaká psychika, jo, takže jako narážím na to, že z ničeho nic si najednou šla měsíc sama teda a přes měsíc 800 kilometrů. Jak se s tím jako vypořádala, jako že třeba začaly tě bolet nohy po stehna po 10 dnech, nebo jako, jaké byly strasti na cestě? Tak mě bolely nohy ještě než jsem začala. Já už jsem pomyslela jenom na to, kolik kilometrů půjdu, jak mě bolely nohy. A mě bolelo vlastně celé tělo. Já jsem tenkrát vlastně odjížděla bolavá po rozchodu, to asi můžu říct. Že tenkrát jsem nebyla bolavá fyzicky, ale byla jsem bolavá i psychicky. Ale to není, to zažíváme každý, že? Takže to není nic jako výjimečného, speciálního. No a fyzicky to bolelo od první vlastně minuty, že jo? Protože já jsem měla ještě docela těžký baťoch a nevhodně ještě jako seřízený na moje záda. Že opravdu, jak jsem neměla ty zkušenosti, tak jsem si ten baťoch půjčila od kamaráda, který měl asi o 20 cm méně než já, takže ten baťoch byl takový jako ne úplně dobře jako konstruovaný na to moje tělo. Takže jako mě to bolelo jako hned, no. Nebylo po 10 dnech, mě to bolelo hned po tom prvním dnu, no. Ale tam co funguje hrozně moc a je důležitý je hlava, je to psychika. Jako tam každý ráno je potřeba jít a vstát a jít dál, přestože to bolí. To tělo si ale opravdu na tu chůzi je to nejpřirozenější pohyb, takže si na to navykne. To, že máte zátěž, ano, bolely mě ramena, bolely mě ruce, bolely mě strašně záda, ale ta chůze a je potřeba na to tělo navyknout postupně. Takže postupně zvyšovat ty dávky kilometrů a neblbnout teď na začátku. Já jsem... Tak jako jasně, já si myslím, že, nebo já si myslím, ale možná si to myslí někteří sledující, ono jako, když třeba člověk dělá cokoliv jako člověk dělá, že nějaký sport nebo cestuje nebo cokoliv, s čímkoliv se zabývá, tak ono tak jako postupně přibývá, jo, třeba té zátěže, nějak graduálně něco, jo, a tady jako to vypadá, že vlastně jako ten motiv chápu, jo, že teda se jako rozešla a chtěla jsi to, když to tak řeknu, možná, nevím, jestli nehezky jako rozchodit, jo, ten rozchod. Nebo, a tak, ale jakože vlastně vnímám, že vlastně nikdy jako pořádně nechodila, sama už vůbec ne, baťoch si neměla, takže jakoby to tak jako dobře nastřelila, abych řekl. Jako. Já to tak mám s těma cestama, já prostě do toho jdu jako s srdcem, no, že já prostě cítím, že to mám být, tak prostě jdu a
A udělám pro to všechno, abych to zvládla. Že tam nebyla jako nějaká obsáhlá příprava, jako vnímám, jo, že jsi prostě vzala baťoch tady od kámoša a šla si, jo, a teďka... Tak samozřejmě měla jsem nějaké vybavení i svoje. Jasně. Jasně. jsem si koupila. Drží do dneška. Jasně, ale jako jasně chápu, že jsi do toho šla srdíčkem a teda vlastně jako jsi říkala, tak co si vzala, vyrazila a pak už jakoby s odvahou na cestě věřila tomu procesu, že se to nějak poskládá vlastně, jakoby, že to, co budeš potřebovat, případně, že se někde na cestě najde, řeknu tak, 3 hříšky pro popelku se najdou po cestě. No. A nebo že to prostě odhodím. A nebo to odhodím a třeba to nebudeš ani potřebovat? To byla většina věcí, které jsem zjistila, že vlastně člověk má na zádech a nese si ten svůj plný batoh trápení, který potom po cestě vlastně odhazuje, protože zjistí, a to bylo zjištění teda potom až na hřebenovce, že člověk vlastně toho moc nepotřebuje. Přesto zdánlivě, že třeba jde do divočiny, kde má být 5 měsíců sám, tak člověk zjistí, že toho potřebuje tak strašně málo a že když ty věci vyhodí z toho baťohu, že těm zádům a svý hlavě a svým životu tak strašně uleví, že to je to trápení, ten batoh plnej, nemyslím, že být vulgární, ale srágor, který my jako nesem a na té cestě se takhle postupně jako odhazuje. A to jsem cítila vlastně i na tom kamínu, i na té hřebenovce. Že ta cesta léčila, jsem chtěla říct. Jo. Rozumím. Jo, a líbí se mi to, kam jsme se jako teďka dostali v tom rozhovoru, že vlastně tam propojeme, teda i ta cesta začala, jak jsi řekla, narozením, ale že tam propojeme vlastně i tu zemi, nebo tu hmotu, i toho ducha, protože vlastně tak jako my všichni dostaneme jako z té rodiny, prostě se narodíme do nějakého rodu, do nějakého, ten rod má nějakou karmu, že jo, a prostě nějak to. A vždycky se do toho rodu narodí nějaká nová duše a ta má jako zase trošičku jako, řekněme, očistit, prosvítit, zase to trošku posunout dál někam. A vlastně na základě toho my vlastně jako v tom dětství zažíváme doma jako různé nějaké třeba z té rodinných situací nějaké jako zranění a tak dále. A to všechno nám právě jakoby naloženo do toho baťušku, který jako dostáváme na tu cestu, jo, třeba řekněme příklad 18 letech, kdy už jsme jakoby právně dospělí, ale jako duchovně dospělí určitě nejsme, že jo. A vlastně jako ten proces toho dospívání je, že vlastně se vypořádáváme s těmi sračkami, teda když to řeknu ještě víc vulgárně, nebo prostě, nebo když to řeknu prostě, tak se vypořádáváme vlastně to dospívání jako to duchovní. Já třeba vnímám, že jsem dospěl duchovně v 36 letech. Mi přišel takový jako vnitřní pocit, že jsem si říkal, aha, tak teď jsem dospěl duchovně. No, takže toto. A vlastně líbí se mi tam jakoby to přirovnání, že ty si vlastně jako šla, a bylo to nějaká léčivé, a že si jako vlastně odhazovala ty věci. A vlastně já tam ještě vnímám to, že vlastně my vlastně tady máme jakoby tu hmotu k dispozici, prostě může nám jako nějak pomáhat, prospívat v tom, co děláme, jo, různé nějaké nástroje, výrobky, toto. Ale my vlastně, čím víc té hmoty máme, tak tím víc jsme jakoby na ní jako navázání a tím víc se tam jako spotřebuje i těch jako duchovních věcí. A když vlastně člověk se zbavuje těch hmoty, já jsem třeba si prošel jako úplně, teda pardon, že teďka to je trošku víc o mě, ale vlastně sdílím, jak to teče. Jsem si jako prošel tím, že jsem třeba v jednom momentě v životě měl třeba 3 trička. Já jsem fakt jako šel jako na to tvrdě, protože můj duchovní učitel mi řekl, hele, tvoje jakoby duchovní energie visí v tom, jako, že tím, že to vlastníš a když to jako pustíš, tak se ti vytvoří jako nějaký prostor a díky tomu prostoru jsem třeba ještě řeknu, zažil osvícení, když jsem si dal lisohlávky, jo, ale to už jsem se úplně jako rozjel. Každopádně chci jakoby říct, že ty si vlastně odhazovala ty hmotné věci z toho baťohu, že vlastně ten baťoh byl lehčí, takže jako řekněme ty sračky nebo sragory, jak jsi řekla ty, a že se ti jako ulevovalo a vlastně si zjistila, že vlastně ta hmota, to je tak, jak třeba člověk cítí nějakou emoci, má nějaký splín a on to jako zalepí tou čokoládou, že jo. Takže vlastně, když člověk jakoby se mu nějak neto, tak on si koupí tamhleto a na chvilku ho to udělá šťastným, že jo. A pak vlastně jako, ale trvale ne. To také žijeme v materiálním světě, takže jestli já samozřejmě nějaký trápení lepem čokoládou, utopencema, tlačenkou, to je zase jako moje. Já když mám splín, tak si dám utopence. A ta cesta pro mě, já to miluju. Já jsem se zamilovala do cestování, zamilovala jsem se do lidí, které na těch cestách potkávám, poznávám jejich příběhy, protože každý z nás máme silný příběh a každý z nás můžeme svým příběhem toho druhého podpořit, inspirovat.
těch příběhů a silnějších mnohem, než mám já, jsou tisíce a tisíce a já prostě poznávám po tom světě vlastně i to, kolik lásky tady máme. Poznávám to, protože mám nějaké i zdravotní problémy, tak to poznávám v každé čekárně, na každém vyšetření, kolik lásky je mezi lidma. Krásně. Děkujeme za tohle hlady. Dobrá. Takže jenom ještě vlastně, tak matně vím, že třeba Laďa Zibora taky jako vlastně vyrazil na Camino, do Santiago. Ano. A taky vím, že ten motiv byl, že tam, myslím, že tam byl nějaký vztah s nějakou přítelkyní a tuším, možná rád bych se mýlil, ale že ona byla nějaká nemocná a on, myslím, jako na začátku té knihy psal, že vyrazil, protože šel tu cestu, jako aby se uzdravila vlastně ona, nebo vlastně i ten jejich vztah v podstatě, jo. Takže tak jako vidím tam takovou paralelu, že ty lidi, já jsem třeba osobně sám ještě Santiago nešel, nemám problém s chození, jo. Ale říká mi to, že vlastně lidé na tu cestu jako vyráží, třeba do toho, typicky dneska už to je velmi jako známé, populární do Santiaga, že vlastně je ta cesta léčí, vlastně to chození, že léčí, že teda mají takový jako prostor pro sebe, jsou na té pouti a každý den jsou jako vlastně uvnitř jsou na to sami na tu cestu, tu cestu životem, ale po cestě potkávají jako mnoho jako vlastně dalších poutníků a můžou s nimi i sdílet, co prožívají. Stalo se ti třeba, že teda si potkala nějaké lidi, teda ty jsi šla jako celkem netradičně v zimě, což to mě zaujalo. Potkala si nějaké... Jasně. A dělo se to jako, že třeba jste říkali, čau, a proč jdeš, jako, a řekli ti otevřeně na rovinu v té hloubce, jo, ale jsem nemocná, jo, bylo to tam? Jo, spousta příběhů. To sdílení mezi lidma, to je, pro mě to bylo gro, jako samozřejmě to, že člověk jde pěšky, to, že je to poutní cesta, to, že vlastně spí v určitých zařízeních, tam se setkává vlastně s těma lidma, tak sdílení těch příběhů jejich, to bylo pro mě gro té cesty, kdy člověk zjistí vlastně, že třeba vůbec se nemá takhle špatně, jak si vlastně myslí. Ta cesta mě osobně otevřela srdce, se přiznám, to Camino, to bylo první, kdy já jsem vlastně, protože když jde člověk sám, tak líp se vlastně navazují ty kontakty, že jo, když je tam uzavřená skupinka, potom je hrozně vlastně těžký. Je to prostě jiný. A když jde člověk sám, tak to sdílení potom pro mě bylo jako, velmi jako intenzivní a pro mě se to stalo gro té cesty a s těma lidma já jsem teda v kontaktu do dneška, už je to asi 9 let to bude. Jo, opravdu, jako kamarádi je teda z celého světa? Nebo, jo? A je to vlastně, to je pro mě ta krásná vzpomínka na to Camino, ty jejich příběhy. A když teď slyším a čtu, jak se ty jejich příběhy vyvíjejí, to je něco neskutečného, kam jsme se všichni jako posunuli a já jsem na každého jednotlivého z nich hrozně pyšná. To je teda pro mě osobně velmi zajímavé, jako rád to vlastně slyším, protože já jsem možná viděl nějaký dokumenty, nějaký lidi, co tam šli. Slyšel jsem, ale vlastně tohle to mi nikdo neřekl, jako, že tohle tam jako vlastně našel a tak, jak ty říkáš, že to je vlastně pro tebe to nejcennější, že ty si ty lidi, které si potkal na té cestě, každý jste byli v nějaké fázi, něco jste si řešili, nějakou úzkost nebo nemoc nebo neradost nebo něco, co v životě člověk chce zpracovat. A vy jste si teda jako otevřeli, pozdělili jste si to, zase jste na sebe kontakty a jste v kontaktu a vlastně vidíte vlastně, jak se každý dál posouváte a vlastně... Já nevím, jak to tam chodí jako v létě, protože tam je jako zase velká spousta lidí, říkám, nevím, nedokážu vůbec jako tady k tomu jako nic se netroufnu, že jo, to jasně. Šla jsem to v zimě, bylo tam prostě méně lidí, možná jsme na sebe měli větší čas, větší prostor, nevím. Každopádně pro mě je to jako krásná vzpomínka, já na Camino v životě nezapomenu, protože to mě otevřelo a díky tomu já jsem možná pak začala sama sebe víc poslouchat své srdce a všímat si věcí víc kolem a lidí kolem. Mi tady ještě přišla taková z nějaký mojí jako zkušenosti je, že třeba
jako, že to není jako, že to se tam jako hodně chodí, to už jako víme, jo. Předpokládám, že teda největší návaly jsou tam teda jako v létě. Asi lidi třeba... Léto dovolený, že jo, Jasně. prázdniny. Jasně. A jít teda jako v zimě, to asi, tuším, že to asi je méně snazší, že jako je zima nebo je chladněji. Jo, prostě je to trošku větší challenge. A teďka vlastně, to znamená, že si tak jako říkám, že když jde někdo v zimě, tak už tam nechodí každý, ale už tam chodí jenom prostě málo kdo. Jo? A mi třeba to tak jako připomíná to, že když jsem třeba jako cestoval, řeknu třeba po Evropě, nebo ještě po Blízkém východě, nebo takhle, jako do těch turistických zemí, jako Jordánsko třeba tak podobně, tak tam jako všichni byli, jako mnozí z nás jako byli, že? Z Prahy to lítá do Amánu, jako jo. Ale když jsem přijel, v Egyptě jsem byl, že? Ale když jsem přijel do Sudánu, a když jsem v Sudánu potkal nějakého cestovatele, tak to byl kurňa cestovatel. Jasně. To byl třeba týpek, který byl 20 let na cestě prostě. A on mi neříkal, jako kolik měsíců byl v jaký zemi. On mi říkal, kolik let byl v každé zemi. 3 roky v Izraeli, jo. Prostě týpek možná, že ne 20 let, možná, že ještě víc byl jako na té cestě, jo. A takže já, když jsem potkal nějakého jako evropského nebo západního cestovatele v Sudánu, tak to bylo jako fakt, jako to jsem jako koukal a vlastně teď se tak jenom trošku to, že já jsem byl taky tím cestovatelem, který tam byl, protože tam jako nejel každý, že Sudán jako není turistická země. Jasně. A vlastně jsem se tam necítil jako turista a to proč jsem tam byl, protože to mám rád, jako že ze mě nechtěli jako vytáhnout ty doláče, ale prostě oni mě tam hostili, spal jsem u nich doma. Takže jenom jako, že to je takový jako filtr, jo? Že vlastně jet do Sudánu nebo prostě jít kamino v zimě je prostě netradiční. Ale chodí tam potom posledních 100 kilometrů, tak už tam to bylo taky, jako bylo tam víc lidí. Jo, tam jako určitě jsem nebyla jediná, nebo jako kdo to šel v zimě, určitě ne. Jako lidi tam byli, tak jako tak, ale bylo to prostě něco úžasného. A možná to bylo, já tu zkušenost mám intenzivní, možná i tím, že to byla moje první solo cesta, takže ty zkušenosti jsou prostě vepsané fakt jako hodně hluboko do mě. Teďka, ty jsi říkala, že jsi tam byla, že jsi to teda šla v roce 2016. Jo. Prozradíš nám, kolik ti bylo let v té době? 26. 26, aha, dobrý, ok, jasně, super. A teďka teda navazuje... Už nejvíc. Fakt, jo? No. Ale nevypadáš. Děkuji. Ok, dobře, na to jsem se neptal. Dobře. Děkujeme za sdělení. Dobře, a teďka vlastně je tady nějaká další známá cesta tvá, tedy ta pacifická hřebenovka. Je to vlastně v Americe, je to na západním pobřeží nebo Na západě, no. Západ, jasně, takže tam je jako to LA a tadyhle ty jako... Jo, ale to se nejde přes města, to se jde jako v přírodě, takže, ale motá se to vlastně kolem západu, no. West Coast prostě, jo. jasně. Super. A na to si vyrazila, která jako kdy, nebo po jaké době od tady toho kamína? Půl roku už rovnou. Půl roku. Jo. Aha. Já jsem po hřebenovce slyšela, už je to, teď už je to jako opravdu hromadu let, když to vlastně prošel Peťa Kosek. A první Čech, že jo, se svojí tehdy přítelkyní, tak to byly vlastně první Češi, kterým se to povedlo a někde svůj příběh sdíleli a mě to naprosto jako nadchlo, jak někdo vlastně je schopný fyzicky a psychicky ustát takovouhle věc. A v očích oni dva mě tenkrát tak vepsáno takový dobrodružství a ty úsměvy, prostě to bylo neskutečné. To vlastně z toho časopisu pamatuju do dneška, to prostě stříkalo to jejich dobrodružství prostě ven na mě. takže oni dva mě k tomu inspirovali. OK. A na to si narazila ještě před tím kamínem? Jo, to už si věděla, jasně. Jo, to bylo ještě ježďamane, jestli 2 roky před kamínem. Teď to nedokážu časově jako zařídit, abych nekecala, se přiznám. Jasně. To nevím. Jasně. Ale bylo to před kamínem. OK. Takže prostě stříkal to na tebe z časopisu? Oba na mě stříkali. To je takový, jako že jsi ten časopis otevřel a už to tam prostě bylo nějaké zařízení a takhle tě to ta voda prostě rozprašovačem tě takhle dáme srandu. Jo, rozprašovačem. To je takový to jenom třeba jako já, filmař, prostě, že my vždycky můžeme jako lidem ukázat ten obráz a ten zvuk. A teďka už jsou ty kina, kde vlastně už tam jsou třeba i nějaký u těch sedátek, tam jsou nějaký, který třeba dělají nějaké vůně, nějaký pachy, aby to lidi jako vnímali více smysly. Takže ty jsi tam jako četla, viděla a si říkáme, jestli tam nebylo nějaký zařízení, že to tam trošku rozprašovalo tu vodu. A to je to, co na tebe stříkalo. Možný to je, že v tom časopisu
něco takového bylo. A úplně mi to jako uchvátilo a zalil mě obdiv a respekt k ním dvou. A vlastně začala jsem o tom snít a přát si to, že bych něco podobného chtěla a přála si zažít. Ale dost let jsem se, říkám, nedokážu úplně přesně časově zařadit, jsem se vymlouvala, proč to jako nejde. Kdo chce hledat cesty, kdo nechce hledat důvody, proč to nejde. Takže mně to bylo přesně takhle. A nešla jsem docela dlouhou dobu. Možná to bylo, že jsem do toho potřebovala dospět, nevím. Možná jsem potřebovala čas. Ale hodně let nebo nějakou dobu jsem vlastně si říkala, proč to nejde, že já tady studuju, což je jako relevantní důvod, že tady že je léto, že se chci koupat, což není žádný důvod. To je super. Takže vlastně hodně dlouho jsem si říkala, proč to vlastně nejde, než abych hledala způsoby, jak by to šlo udělat. Rozumím. Myslím si, že to podstatné, co jsi řekla, je, že si do toho potřeba dozrát. Vlastně každý z nás do toho všeho, co třeba bude jednou konat, potřebuje dozrát. Ono to dělat jako předčasně, ono třeba je teďka jenom odbočím, jo, že třeba i ty děti vlastně potřebují dozrát do toho, že budou chodit, jo, že by ti rodiče jako neměli, jako tak už choď, nebo něco, pojď mi, jo. Ne, jako prostě nechat to dítě, ono samostane, ono dozraje do toho, že už jako to zvládne, jakoby tu koordinaci na těch dvou nožičkách, jo. Takže jako na nic netlačit, že jo. Ale každopádně vnímám, že teda oni v tobě zasadili to semínko, které v tobě zrálo, ono to s tebou rezonovalo, ty jsi s tím hrála, ty jsi tak jako ve snech ohlodávala, jak to teda, jo. A teďka ty jsi teda vlastně zavěla, že tebe se líbil ten úsměv, takže teďka ty jsi tak nějak přivedla před chvíličkou. Takže mám to vnímat tak, že ty jsi tam šla pro ten úsměv. Já jsem si tam pro něco šla, no rozhodně, pro něco asi jo, pro to, co jsem viděla v těch jejich očích. No, protože tady vidím tady ten tvůj plakátek a tam máš ten úsměv právě, takže si říkám, že jsi tam prošla a že jsi tam teda měla, jako nevračíš se tam, jako. Tak to bylo na fotku, že jo? To jsem potřebovala jako vypadat dost dobře, ale... Ale musím říct, že ten úsměv lemoval velkou část mé cesty. Nádhera. Takže krásné, že ty si vlastně jako úplně na začátku si chodila s rodičema takhle, s kámošema na 2-3 dny. Pak teda tady Peťa Kosek, inspirace, mezi tím si tam dala Kamíno švihla a tam si už jako třeba jí tušila, věděla, že už co víš, co umíš, jak se poznala se, co zvládneš. A teďka teda půl roku na to teda, jo, za West Coast a jenom já vůbec jako nevím, jo, takže jak dlouho se to šlo? 5 měsíců jsem to šla. 5 měsíců, ok, takže měsíc jako v Santiagu, takže takový trénink prostě, jo. A teďka teda, ok. Takže si to tak jako nějak posunula. A tak řekni mi prosím, co teda, ty si tam udělala nějakou práci na tom kamínu, teda jako baťužek, odhazovala si věci, ty srágory. Jak to probíhalo, co bylo jako, kromě toho krásného úsměvu, pro co si tam šla, co byla ta motivace být 5 měsíců tady na hřebenech západního pobřeží v Americe? No, já v tomhle to mám trochu složitější. U mě se objevily velké střevní problémy, chronické potom už. Nevím, jak moc do detailu tady to mám rozvádět. Řeknou, že až potom zpětně, až vlastně potom, co jsem napsala knížku, se objevila tam choroba, ale vlastně tenkrát mi řekli, že tam jsou alergie na mlíko, na lepek, na soju, na oříšky, na banány, prostě tak jako celkově a já jsem moc dobře věděla, že tohle jsem si já sama sobě způsobila svým způsobem života, když jsem žila v Praze jako holka z Vysočiny. Prostě na rovinu musím říct, že tu Prahu neustála, prostě tam je neskutečný ruch, šrumec, frkot, hodně se tam spěchá, je tam hodně lidí, hodně se tam pracuje a mě to jako pohltilo tolik, že ze mě právě se stal hodně materiální člověk, aniž já bych si toho vlastně všimla. Takže já jsem jedla ráno, potom v noci, to asi holky známe, jsem vyžrala ledničku poměrně dost. To tělo dávalo dost najevo, že se něco děje, já jsem si toho nechtěla všímat. Takže je to jednoznačně moje chyba, že jsem své tělo neuměla poslouchat a sama sebe, protože jsem neuměla být sama v tichu, neuměla jsem vlastně si říct, tak teď je prostě problém, mám, abych něco změnit. Takže jsem jela jako tank, až jsem přijela za určitou hranici, kdy už potom se to prostě nedalo, ty střeva hodně dlouho vydrží, ale když potom je zle, tak je opravdu zle.
Takže potom typu průjmy 20krát denně, vůbec jako nemít šanci jít ven, já už jsem se dostala totiž do určitého psychického stavu, kdy já jsem nemohla jít ven, když jsem neviděla toaletu, protože jsem třeba měla 5 vteřin od té doby, co jsem začala chtít na záchod doběhnout. Takže potom jsem se dostala do stavu, kdy moje hlava mi bránila k tomu, abych vyšla ven. Takže já v té chvíli jsem si vzpomněla na to, že jsem viděla někdy dávnej sen a že jsem si to toužila jako projít. A v tom nejhlubším temnu, který opravdu jako, pro mě to bylo tenkrát temno, já vím, že je spousta lidí, kteří jsou na tom mnohem hůř, ale pro mě to tenkrát byla doba velmi těžká. No, takže tenkrát jsem se už dostala do takového psychického stavu, kdy jsem opravdu nemohla jít na ulici. Tak člověk prostě, já jsem si opravdu vzpomněla, že ten dávnej sen tam byl a v tom nejhlubším opravdu, ne nejtěžším období, to ne, je spousta těžkých dalších období, spousta lidí na to mnohem hůř, ale pro mě to tenkrát bylo těžký, tak jsem se rozhodla, ne, že to projdu popravdě, že to zkusím. A s tím jsem do toho prostě šla, protože upřímně já už jsem měla různou pomoc odborníků, ale prostě mě už nic jako nepomáhalo a já jsem to, čemu jsem uvěřila na kamínu, že jsem se naučila poslouchat své srdce, tak jsem z nějakého důvodu věděla, že tam mám být. A věřila jsem tomu. Celým svým tělem, celou svou hlavou, celým svým srdcem jsem se upla na to, že tam mám být. A neřešila jsem, jestli mi to pomůže, nepomůže, projdu, neprojdu, co mi tam čeká, nečeká. Věděla jsem, že tam mám být. A tak jsem s tím do toho šla. Přestože ty začátky tam byl jako jeden velký průser, protože jsem tam musela jíst jídlo s alergenama. Tam, když jdete ještě na záchod, to zmíním, tak musíte udělat jámu lopatičkou, takže já jsem byla na začátku jak krtek. Já jsem hloubila jednu jámu za druhou, protože můj zdravotní stav se ještě vlivem alergenů z jídla zhoršil. Ale já jsem té cestě ne tomu cíli, ale té cestě jsem tak moc věřila, že přestože všichni chodí 30 km, já 5, tak jsem nepolevila a jak jsem upřímně začala poslouchat svoje tělo, tak ono začalo poslouchat mě. Jak jsem začala pravidelně jíst, pravidelně spát, pravidelně pít hodně vody a celkově poslouchat sama sebe. A odpadla mi tam taková ta stresová situace z toho, že někde v civilizaci to zase nestihnu na záchod, což se několikrát stalo, nebudu lhát. Pro mladou holku, pro kohokoliv, ale pro mladou holku je to takový jako hodně nepříjemný, když jste v Praze a ty lidi nevědí, že jste nemocní. Tak prostě to moje tělo se, ale řeknu třeba až po měsíci, začalo tak lepší a začalo sílit, že jsem potom to došla. A poznala jsem tímhletím, že spousta věcí je v hlavě. Já neříkám, že všechno v životě, to bych se asi nedovolila ani říct, ale hodně věcí máme v hlavě a člověk je mnohem silnější, než si vůbec dokáže představit. Mnohem silnější. Ten člověk tou vnitřní sílou, kterou máme všichni, nejenom já, tak je schopný dokázat opravdu strašně moc věcí. My vůbec nevíme, co máme v sobě. No, vlastně takový, bych řekl, odvážní lékaři u nás, nebo možná osvícení, říkají, že vlastně všichni se dokážeme uzdravit sami. Nedokážu tohle vůbec jako posoudit, protože musím říct popravdě, že ta moje nemoc, to se nejde uzdravit, ale to, že já můžu jít na ulici, to, že já můžu dneska jet autobusem, to je pro mě výhra moje životní, že já tady můžu sedět a říct, hele, taky jsem na tom byla blbě, ale díky té vnitřní síle si myslím, že máme všichni na to, ne že se uzdravit, ale prostě žít. Tak ono, vlastně obecně ten život, teda ještě ty jsi tam jako řekla opravdu mnoho hlubokých věcí, takový signály, který jako já tomu vnímám jakoby tu hloubku toho sdělení a to třeba, že jsi řekla, že jsi měla nějaký sen, jo, a ono potom jako pak třeba od toho se jako odráží to, že lidé říkají, že si plní své sny, jo. Já třeba jsem si jako splnil sen, že jsem
vyrazil na cestu kolem světa, pak teda jsem dojel do Afriky. Jo, takže vlastně ty sny nám často jako, tak jako poodkryjí, jakože trošku naznačí, co třeba se může v budoucnu sám jako v životě stát, co třeba máme v osudu. A druhá věc je, že prostě každý máme jinou cestu, ale často, tak jak jsme v té dualitě a není všechno jako celý život OK, nebo prostě lidi mají, každý máme jako různé fáze, etapy v těch životech a občas potřebujeme zpracovat, projít si nějakou jako temnotou, ty jsi zmínila i to slovo temnota, takže vlastně v podstatě ta nemoc, to je dar, že vlastně ono jako když člověk všechno dělá tak, jak má, jako by když teda vnímá to tělo, no tak ono funguje, jo, prostě toto. A když vlastně ty třeba asi byla v té Praze, jasně rozumím, těžká energie, je tam prostě biznis, je tam spousta lidí, je tam zhon a tak dále. A ty si třeba v rámci nějaké svoje kariéry, teda tam si studovala, předpokládám? Jo, já jsem studovala, pracovala, vpadla jsem vlastně do toho pražského života, zapadla jsem tam během, jako tak, jak tam žijí ostatní, ale to, že já jsem to psychicky neustála, to je prostě moje chyba. Ty lidi tam žijí, jako asi se jim tam daří a jsou v pohodě. Já jsem prostě to nezvládla. Rozumím. Jasně, no, ale že vlastně, jasně, tak ono, to tak, jako třeba ty jsi z té Vysočiny, že jo, já jsem z malého města, předpokládám, ne, nebo? Jako jasně, já jsem z města, který je prostě v přírodě zasazené, jasně. Krásné, úžasné. No a já třeba jsem z Hlučína, to je 10 000 město, že jo, na Pražské, že jo. To znamená, že ale jako já tomu rozumím a já s tím jako naprosto souhlasím, jo, že vlastně když jsme mladí, tak jako chceme třeba studovat, tak jdeme do těch větších měst, chceme tam nabírat nějaké zkušenosti pracovní, je tam víc příležitostí pracovních a tak dále, kontakty. Ale my třeba dnes je 38 let a já mám úplně ten stejný model. Já jsem bydlel v Hlučíně a do Ostravy jsem jezdil do školy a tehdy teda kupovat nějaké věci, které nekoupíš na malém městě, že jo, dneska už se teda koupíš jenom na e-shopu. Jasně. Ale já mám ten stejný model, já dneska bydlím v Blansku, prostě bydlím na malém městě u velkého města, což je Brno. Jo, prostě musím, že jako já to jedu furt stejně, jako já jsem se moc nesvěděl, jako jo. Takže ono se jí říká třeba obecně, to je jedna z takových, že třeba jakoby ty velké města, řeknu třeba konkrétně Praha, ale může to být i Brno, že do 30 let nám dávají a po 30 nám berou, pakliže jsme tam nevyrostli a nejsme na to všechno zvyklí. Já mám kamarádku, která bydlí na Karlově náměstí v Praze a ona má otevřený okna a tam je prostě šurumec, mazec, ale ona to má i to je úplně jedno, protože ona si na to zvykla, protože ona v tom vyrostla. Jo? A tak stejně ještě teda řeknu jednu takovou jako analogii, že když já jsem měl přítelkyni ze Sudánu a bydlel jsem z ní v Chartumu, tak já jsem tam přijel v únoru, to jsem chodil v kraťasech, jo, v březnu jsem chodil v kraťasech, no a prostě v dubnu už tam bylo strašný vedro, jo. A jako já jsem vlastně pochopil, že jsem se tam chodil koupat do Nilu, teda v vozovkách plný žraloků, ale ono to je mimo města, jo, nebo aligátorů. A já jsem se tam chodil chladit a chodil jsem a běhal jsem, ale v noci, protože v noci bylo nejchladněji, jenom 30. Brďo. Takže přes 45, jo, tak pouštní země Sudán. A teďka normálně jako já jsem tam byl jako zamilovaný a teď jsem tam jako nějak byl a já jsem si pak vlastně uvědomil, ale jako co já tady jako, prostě já jsem přehrátej doslova, jako prostě tady, jo, a já jsem prostě teplej teďka, prostě, rozumíš, jako, a já jsem vlastně jako musel jako fakt jako uvědomit, že já jsem jako vyrostl jako v Česku, jako v Hlučíně, kde prostě v zimě je zima, kde jo, prostě teplo je v létě a já jsem na to zvyklý a jako prostě to se mi jako vrylo pod kůží. Takže jako bydlet někde v Sudánu ještě s nějakou sudánskou dívkou, kde byly taky komplikace, prostě taky mi to ukázalo, jo, takže jsem tady šťastný doma a tak podobně. A takže rozumím, že vlastně ta Praha zkoušela tvé hranice, ty jsi šla jako nějakým způsobem za ně. Ono to tak jako bývá, že člověk, já jsem taky jako tvrdě makal na škole a tak dále, i v práci jsem zaměstnaný, jsem, jak se říká, study hard, work hard, jo, tyhle ty. Ale ono to tělo ukáže, ale ty na to nemáš, nejsi na to stavěný, ty konkrétně potřebuješ jako být v přírodě nebo na Vysočině, teďka si tady na jihu v malém městečku na Jižní Moravě, obklopená vinicema. A takže já vlastně jakoby říkám, že všechno, jak už to je za čarou, tak to tělo vlastně, to je dár, ta nemoc. To ti vlastně ukáže, ale už to přepaluješ, takhle to nemáš nastavení, takhle ti to nebude fungovat. Jo, probuď se a dej to zase dokupy. Já jsem se probudila, sice mi to asi trvalo delší dobu,
takže to probuzení bylo tvrdší, ale určitě ne tak tvrdý, jak to má spousta dalších lidí. Takže tak jsem to takhle, já jsem to udělala tímhle způsobem, no a už se přiznám, že jsem asi nebyla dost silná na to zvládnout v tom běžném způsobu života, ale musela jsem prostě odejít. Rozumím. I když to bylo na půl roku nebo na 5 měsíců. A teďka normálně ještě vidím paralelu, ještě teda prvé řeknu můj příběh a pak řeknu, co vidím u tebe. Že vlastně, jak já jsem byl v tom Sudánu 3 měsíce a já jsem byl prostě teplej. já to musím říct, prostě to byl příběh. Já jsem bydlel na apartmánu, ta přítelkyně mi chodila navštěvovat, protože jsme nebyli sezdaní, takže ona musela na noc domů k taťkovi. A jak už fakt bylo teplo, tak já jsem prostě, já nemám rád klimatizaci, já nemám rád tady tyhle ty úpravy tady tím zařízením, já mám prostě rád přirozený, jako otevřít si okno a tam bylo fakt vedro, ale jako dalo se to jako uníst, jo. Jenom, že ta přítelkyně, ona jakoby měla v sobě hodně tepla, prostě jakoby živočišné, jo, třeba moje mamka je zmrzlík, jo, a tahle byla taková plná tepla prostě. No a my jsme leželi na posteli a ona se chtěla objímat, jo, ale jako já jsem prostě byl dobrý, ale když se chtěla objímat, tak já jsem nemusel zapnout klimatizaci, protože ona mě přehřívala. to bylo bizár, strašně, že jo. A teďka já jsem teda pak jako odjel a píšu teďka o tom knihu, o tomhle všem, o všem. A já jsem normálně jel na Island pracovat, byl jsem půl roku. A normálně já jsem se tam jel schladit, já jsem se jako šel dorovnat, jak jsem byl přehrátej v Sudánu, tak já jsem se šel jako schladit, jo. Takže já jenom vnímám, já vnímám, že jak ty jsi byla v té Praze, jako tady v tom schonu prostě, tak ty jsi potom to musela vyvážit jako těma 5 měsícema tam někde na hřebenech. Mm-hmm. Rozumíš? Jo, nebo takhle? Ty. Nebo souhlasíš? Jo? Nebo... Jasně. Braň se klidně. Ne, jako já ráda si poslechnu, jak to vnímají ostatní, tu moji cestu. No vlastně. Dobře. Takže, ale tady ještě se jenom zeptám, já jsem teda tu tvoji knihu nečetl, a tak jak teďka se jako dost musím, a děkuji ti za to a věřím, že diváci budou rádi, že jsi tak otevřeně sdílela, tohle všechno je v té knize. Je to tam, jo? Takže není to první jako takový mediální, jako veřejný, jakoby... Coming out. Come out, jo, dobře. Okay. Ne, to tam jako, to je obecně známý, že vlastně já jsem tu Prahu, to docela otevřeně mluvím, že ta Praha prostě je krásná, já ji miluju, ale nedokážu tam žít. Hele, já mám kamarádku z Přibyslavy, nebudu jmenovat, a ona jako jezdí taky za biznesem do Prahy, ale ona je nejradši v Přibyslavě na Vysočině, protože jako ta Praha jako co jako... Nic. Je krásná, je úžasná. No. Obdivuju všechny, kteří tam dokážou žít, to, že já jsem to nedokázala, no prostě tak to je, no. No a jako já bych řekla, já strašně rád do ty Prahy jezdím a ještě radši jsem, když z ní odjíždím. Je krásná, jako. Jo. Jako já se tam strašně ráda vracím, mám tam spoustu přátel. A strašně ráda tam s nimi jezdím, no a pak se ráda vracím zpátky sem. Přesně. Já to mám stejně, no. Já jsem bydlel ještě, tak tady to strašně to vykecávám, že já jsem teda měl přítelkyni z Prahy, takže jsem s ní bydlel v Praze a bydleli jsme teda různě jako kolem Prahy a pak jsme bydleli i v Praze Liboc na 6. A teda pouze 4 měsíce, jako no nic moc, jako kolem Prahy mi bylo teda líp, no, protože tam byl ten model, že já jsem pak bydlel 2 roky na vesnici u Prahy a zase jako na malé vesnici a do Prahy jsem dojížděl a takhle a vlastně, já nemám tu zkušenost, no, já jsem bydlela vyloženě v Praze. Ale jako nespomínám na to vůbec jako s nějakou špatnou, s nějakýma špatnýma vzpomínkama. A mě tady to, co všechno říkám, posunulo tolik, že já jsem za úplně všechno vděčná, protože mě to přivedlo do života takovou krásnou spoustu lidí, kteří jsou strašně super, že vlastně já jsem za to vděčná, přestože to nebylo lehké, ale všechno se rodí z bolesti. Teď i vlastně, když se rodí miminko, tak porod bolí a co z toho vznikne? Něco neskutečného, neuvěřitelného, krásného. Takže všechno se rodí z bolesti a všechno bolí. A poznání bolí. Krásné, no. No, ty jsi to řekla sama, já jsem to chtěl doplnit, ale vlastně ten porod, to je vlastně, to je jako z té tmy vzniká to světlo. A ještě jenom také jako to chytré jak rádio, tak zase mám jinou kamarádku a její tatínek... Takových kamarádek. si dělám. Tak, že mám kamarádku, to je herečka, možná bych to i říct Sára Rychlíková, taky budu zpovídat, těšte se, už se na ní chystám. Sarinka a tatínek je podnikatel a říkal, že v Praze chcou všichni podnikat, ale nikdo tam nechce bydlet. Prostě.
To jakoby, jo, on tam je v té Příbrami takhle, jo, trošku bokem. V pohodě, tam ty uranový doly, že? Zdravíme Sáru a jejího tatínka. Sranda. Ne. to fakt, že za to nevyhejtuje, ne. V pohodě. No ne, jakože že ta Praha je to opravdu pro lidi, kteří jsou vyrostli takhle v přírodě, na těch malých městech, vesničkách, na Vysočině a tak dále. Hele, tam je to prostě obrovský zhluk, spousta různých energií, spousta různých jako tohle a takhle a politiky a tohle a biznisu a tohle a každý se s tebou jako vyjebat tohle, jo, že to říkám, pardon, takhle nehezky, jo. Takže je to takové jako velmi konkurenční prostředí a jako myslím si, že Tak já jsem do Prahy šla plná ideálů spíš, já jsem myslela, že změním svět a vlastně cítila jsem se tam. To byl možná můj problém, že já jsem se cítila hrozně důležitě. Tak děkujem, že jsi nám to přiznala. Že teda žiju v Praze, jsem teda teď ta Pražanda a že teda studuju to, co studuju a že teda dělám to, co dělám, takže jsem nepostradatelná, což se v zápětí ukázalo, že každý je nahraditelný. Možná, že jsem tohle taky neunesla. Hele, jak v čem, ale jako nahraditelný, jako my jsme každý... Myslím tím jako v práci, teď myslím pracovně, jako jasně, jo, okay. jasně. Jo, tak tam se to nehledí, jako tam se hledí, jako že prostě si káš dobrotu a jdeš, anebo jako... Ale jako člověk nejsi nahraditelná. To ne. Teď jsem to myslela vyloženě jako po pracovní stránce v té Praze a po studijní stránce, kdy vlastně tam je spousta studentů, spousta nadanějších, chytřejších, silnějších studentů, takže... Takže to bylo taky pro mě jako takový zjištění, že na mě ten svět nečeká. Tak ono, jak se to vezme, že jo, ono jakoby, jo, no, OK. Dobře. A teďka teda nádhernou, já mám radost, nádhera, jako že se to takhle probíráme, že neřešíme jména těch hřebenů a jak byly jako vysoké, víš, v té Americe. To si nepamatuju. Dobře. Tam jako já výšku, já mám pár tam oblíbených, já mám spíš oblíbený pohoří, oblíbený dny, oblíbený týdny, jo, oblíbený zážitky. Oblíbený lidi, rozhodně ne jako názvy kopců a jejich výška. Tak já bych to možná řešil, že já mám rád zeměpis. Jako, jo, no, dobře, no. A čím jsem starší, tak zjišťuju, že fakt jako zeměpis vůbec nikoho nezajímá. A když o tom někoho hovorím, tak to vždycky lidi naseru akorát. Ne, tam bylo spousta krásných kopců, spousta krásných, si zjistím, spousta krásných čísel, určitě ano. Ale já v každý ten kopec ve mě vyvolala spíš nějaký zážitek a emoci než číslo teda, no. Rozumím. A já jsem doma, to mě zničilo, prostě to zničilo veškeré mé představy. To bylo skoro na sebevraždu, ne? Teď si dělám srandu, ale dělal jsem rozhovor s Jirkou Kalátem a on je boží. Tak to bez pochyby. A on jako není jako, že by jako cestoval jako zeměpis, on jako cestuje jako dějepis, jako jo. Jasně. Takže a vlastně jako jak jsme se tak, jak jsem ho zpovídal, tak jsem jako pochopil, že jako vůbec od té geografii neví nic, jo. On to má prostě, kde se tamhle nějaká bitva. Ale ví, jo. On je neskutečně vzdělaný člověk. Okay, no tak to určitě, jako. Jasně, no dobře. Takže prostě tak ty taky jako, tak ty nejsi ani horolezec, ani cestovatel, jak jsi mi prozradila dnes. Ty vlastně, ale jako my nikdo nejsme nic, jo, my jsme jenom iluze, že jo, to je jenom tady nějaký, jako tady žijeme nějaký sen, prostě vědomí, že jo, ale to teďka nebudeme se do toho rozebírat. Chtěl jsem navázat, ještě takhle jsme trošku i na zemi, aby to mělo furt tu linku toho, abychom byli uzemnění. Takže třetí cesta, třetí Everest. Ne, to je první. Tamhle jenom knížka Třetí Everest. A to je tvoje, ne? Ne, to jsem dostala. Takže ale třetí cesta na Everest, to odpovídá? Jako tvoje třetí cesta byla na Everest. No tak já jsem předtím měla ještě několik jako solo cest, to není jako vyloženě třetí cesta. Aha. Já jsem předtím cestovala hodně, takže... Na Slovensku? Nebo dál? Takový jako Rakousko. Dobrý. Ne, byla to třeba Tanzánie a jako kde jsem lezla, třeba i Rakousko. Jako lezeš lidem na nervy? Nebo taky úspěšně, poměrně si myslím. Ale ne, lezla jsem po horách, protože já jsem o Everestu věděla, že budu chtít zkusit, ne že ho vylezu, ale že budu chtít tu cestu k němu zkusit, tak to jsem věděla už hrozně dlouho. Takže já jsem jako se snažila lézt, trénovat, jezdit po horách, běhat po horách. Takže já jako nacestováno něco
mám, ale rozhodně, jak jsi říkal, nepovažuji se za cestovatele. Nemám tu drzost, protože je spousta lidí, kteří mají nacestováno mnohem víc a vlastně třeba o tom ani nepotřebují mluvit. A spousta horolezců, kteří mají nalezeno mnohem víc a někdo o tom chce mluvit, někdo zase ne, takže já jsem spíš jako člověk, který má hodně snů a který je z Moravy. OK. Ty jsi z Moravy? Ne z mé, to je na pomezí, že jo. Dobře. Tak teď bydlím na Moravě, tak dobrý, tak jsem holka z Vysočiny. Ty jsi byla na těch Vysočinách a teď jsi na těch Nízočinách, řekněme? No, paradoxně jsem trénovala na Everest a přestěhovala jsem se na nejplacatější místo v republice, kde je jenom jeden kopec. Palava, nebo který to je? Ne, tady Hradištěk, Palava je dál. Aha. Takže máme jako jeden kopec, kam jsem tahala pneumatiku. Aha. A proč? Já jsem někdy četla, že to je super. Jako jedno za to, tak jak byla s tím závažím, jo? Ne, to já nevím, kdo to byl. Nějaká taky sportovní, já jsem lyžařka. Jako z plezíru, jako, tak se jdete na kopec pneumatiku. Ne, já jsem někdy četla, že takhle lidi trénují, že to je super trénink. Takhle, je trénink. A na zvýšení kondice, tak jsem si pořídila pneumatiku, Jo. pás a tahala jsem pneumatiku, načež jsem poslala selfiečko a jednomu horskému vůdci, který říká, aha, to je super, a kam trénuješ? Říkám, na hory. Říká, ale to trénuješ jako na závaží, samozřejmě třeba na Antarktidu. Říkám, no tak je super, že u toho dobře vypadám, ale trénuju na úplně jinou expedici. Takže takhle. Okay. Trénovala jsem s pneumatikou, ale tak mi to určitě jako prospělo a mám několik povedených selfieček, to je asi vše. Zajímavý. Pak jsem tahala písek přes Pálavu, protože jsem zase se dočetla, že je super, když člověk trénuje samozřejmě se závažím, což je logický. Takže jsem si jela do stavebnin pro 20 kg písku a běhala jsem s pískem přes Pálavu. No a teď si jako říkám, že vlastně teda v rámci té přípravy na ten výstup na Everest, teda tady to tvoje současné jako bydliště není moc výhodné, když tady máš jako jeden kopec tady za barákem a teda kolik to má metrů? Asi 200. OK. No ale tak jako lepší než nic, že jo, no a teďka, dobře. Takže probírala nějaká příprava a teda ty jsi byla i v Tanzanii a ještě nějakou si cestovala takhle, jakože, a tam si třeba lozila, jakože Kilimanjaro, nebo? Jo, mám Kilimanjaro. Ty máš Kilimanjaro? Mám. A vlastně Alpy a Tatry, který miluju, tak vlastně tam jsem si lecos prolezla, což samozřejmě pro horolezce by to nic neznamenalo, ty moje výstupy, ale pro mě to bylo krásný a byl to trénink. Já jsem vlastně o Everestu snila od 5 let, když jsem jako malá holčička seděla před televizí na Vysočině a běžel v televizi dokument o Everestu a vůbec se nespomínám na to, jestli to zrovna někdo vylezl nebo co to bylo za dokument, ale ta malá holčička se zamilovala do té hory, aniž by věděla, že je to Everest, že je to nejvyšší hora světa. A vlastně od té doby mě ten Everest, vnímám to tak, že mě provázel životem, protože to byl tam dokument, tam někdo vylezl, tam obrázek, tam ten Everest ke mně přicházel, se odcházel v určitých částech života a já jsem se kolem něho, nebo on se kolem mě motal vlastně celý život a já jsem celý život snila a čekala jsem na něj 25 let. No mi teďka přišla taková ta jako, že vlastně, jak říkáš, že se kolem tebe jako ten Everest motal, jo, že teda jako, že, jak se říká, jako, že když nemůže Mohamed nahoru, tak musí horák Mohamedovi, jo, vlastně jako, on se ti tak jako přibližoval, ukazoval, jo, vlastně on šel k tobě a pak nakonec si dozrála k tomu, že teda ty zdoláš teda jako v vozovkách, že na něm jako vystoupáš. A jak to teda jako probíhalo, teda příprava proběhla? Já jsem se připravovala třeba takových jako 7-8-10 let, možná tak nějak. A ta příprava byla velmi náročná v tom, že hele, nebudu se tvářit tady, že víme všichni, nebo že nevíme, jakou má Everest pověst. Všichni jsme viděli asi obrázky, fotky, videa, dobře, že tam je hodně lidí, že tam je nepořádek a tak. Samozřejmě, já jsem s tím hodně moc bojovala. S tím, že je to můj velký sen, ale jestli vlastně to má cenu tam lézt. Nakonec jsem to prostě nevzdala a rozhodla jsem si přes to všechno, že ne, že tam vylezu. Proto já nemám ráda, když se říká jako zdolat nebo pokořit, protože hora přece nejde zdolat ani pokořit. Máme jako obrovský štěstí, když se podíváme nahoru, ale především, když se dostaneme zpátky v pořádku dolů. Takže my tu horu nepokoříme nikdy nikdo.
Ten kopec a příroda má vždycky poslední slovo. Pardon, jenom ostatní jako matka příroda obecně? Přesně tak, takže to je potřeba respektovat. A já tu přípravu jsem jednou už vzdala, protože prostě asi nebyl můj správný čas. A pak už jsem se rozhodla, že teda do toho jdu, ale ta příprava byla velmi náročná v tom, že člověk neví, jestli vůbec odjede, že jo? Jestli za prvý zdraví mu to dovolí, jestli mu to finance dovolí, jestli dostane povolení. Takže vlastně trénuje na něco, co vůbec neví, jestli se stane. A trénuje třeba několik hodin denně. Já jsem potom trénovala 4, 5, 6 hodin denně. A to už jsem věděla, že asi odjedu. Ale předtím to byly každý den tréninky, 6krát týdně. Kdy ty lidi tady jsou ve sklepách, baví se, kdy jsou doma, kdy je nejhnusnější počasí a já jsem vyrážela ven, protože jsem nechtěla ani, aby v Everestu někdo věděl, takže za to jsem ještě vyrážela běhat, protože jsem nechtěla právě poslouchat věty typu a proč zrovna Everest. Nechtěla jsem to, já ani nevím, co bych jako na tom vysvětlovala. A když by se to nepovedlo, tak abych potom vysvětlovala, proč se to nepovedlo. Mě by to prostě mrzelo. Takže nikdo o tom téměř nevěděl a já jsem takhle x let na Everest v tajnosti trénovala. A vlastně to bylo velmi jako náročný, se přiznám. Ale ta cesta k tomu, že já jsem si to všechno musela zařídit, odtrénovat, sehnat peníze, tak musím říct, že ten vrchol nebyl cíl, ta cesta byla cíl. Bez debat, že ta cesta mě nejvíc naučila, ta nejvíc mě posílila a nejvíc mi dala. A samozřejmě ten vrchol je úžasný, ale ta cesta je mnohem víc. Rozumím. Jo, já právě tak to jako vnímám, že teda jako jasně, že teďka, já jsem to jako tak jako se doslechl, že právě, že teďka už to tak jako, že tam chodí tolik lidí a že už to jako, ale já to jako z tebe jako vnímám, cítím to, že jak to říkáš, že vlastně to není o tom, já tak vylezu na největší horu, protože něco a tak, ale protože ta cesta na ten kopec a tak jak už se jako pozdílela z těch 2 předchozích cest Santiago, to tak si tam jako něco prošla a něco si tam potřebovala se sebou třeba pořešit, že jo, a ono v těch extrémních podmínkách často člověk fakt je hozen do té přítomnosti a teďka jako musí jako fakt jako natvrdo, nadřeň se sebou jako hele, tak jako co teda, budeme se mít rádi, jo, jak to teda, jo, už to teda jako pustíme, jo, prostě, spustíme se, jo. Já jsem tu expedici měla trochu jinak hozenou, protože jak jsem to zařizovala sama a jako neměla jsem úplně mnohamilionovaný budget na to si zaplatit několik šerpů, nebo tak, takže jsem měla jednoho svého úžasného šerpu, ale zase jsem investovala do toho, abych si vylezla 2 hory, 2 šestky předtím, takže já jsem za 2 měsíce vezla 3 a aby jsme se s Georgem sladili, poznali si, jak kdo leze a především své příběhy, abychom se zkamarádili, což se teda povedlo a jenom díky tomu si myslím, že jsme to vylezli. A vlastně popravdě ta poslední noc vrcholová, to bylo něco nejkrásnějšího, nejtěžšího mýho života. Já jsem se dostala úplně na dřeň sama sebe. Ta hora ze mě vytahla úplně všechno. Já jsem tam křičela na kolenách fakt jako bolestí prostě. Ale člověk to nevzdal. Byla tam hrozně tenká hranice mezi životem a smrtí. Člověk tam je v totální přítomnosti. A vlastně já jsem tam ani ty lidi neměla, protože jak jsou tam ty kolony a tak dále, tak všichni už byli vepředu dávno za horizontem, jsem byla regulárně poslední. A byla jsem jenom já, můj vysněný Everest a já jsem šla krok za krokem. Sice 1 krok, 10 nádechů. A šla a prostě prostupovala jsem těma, měla jsem pocit, samozřejmě to tak nebylo, že prostupuju těma hvězdama. Bylo -40 pocitově a já jsem šla ten můj obrovský dětský sen a byla jsem v takové přítomnosti a občas ten boj sama za sebou s tou svojí hlavou byl neskutečně těžký. Ale byl to jeden z nejsilnějších zážitků mého života. Myslím si, že to ani nedokážu jako teď takhle předat. Asi to jako nevysvětluju tak, jak jsem to prožívala, no. Ale prostě bylo to něco tak neskutečného. Já jsem se tam dostala, já jsem prostupovala mrakama, to bylo největší svítání mého života. A všechny ty moje trable, všechno bylo pode mnou. A byla jsem jenom já. A Everest. A příroda. A nebe. A mraky a sluníčko. No mi přišel takový, jako nevím, jestli se to tam teda nejsou 2 ale vlastně jako ever, jako věčný a rest, jako odpočinek, jo.
Takže nevím, jestli to tak už někdo jako zavnímal, jako že tam jako na Everestu je věčný odpočinek. Jako vnímám, že jak říkáš, že to jako poléčilo, vzalo si toto zlo a byla jsi tam přítomná. Byla jsem tam já a vlastně ukázalo mi to ze sebe spousta věcí. Ukázalo mi to znovu tu vnitřní sílu, která je tak strašně, ale tak strašně silná. V nás tak strašně člověk dokáže opravdu neskutečné věci, pokud opravdu chce. Já jsem úplně obyčejná holka, právě z Moravy, já prostě nejsem podnikatel, já prostě nejsem horolezec, já si nemůžu rovnat klukům Márovi, Radkovi, že jo. Ale vnímám to, že vlastně, jestli něco, že vlastně ono vůbec nejde o Everest, jo. Everest je, dneska víme, kontroverzní hora, ale vnímám to, jestli můžu někomu něco předat, že možný je fakt všechno. Opravdu, když člověk chce, jde si za tím, tak je to o hlavě. I ten Everest byl o hlavě a všichni jsme silní na to zvládnout. Já jsem fakt jako neměla nikoho, kdo by mě pomáhal s ničím a přesto všechno to člověk zvládl. Takže a tu vnitřní sílu, kterou mám v sobě a máme všichni, no to možná někdo neví. No to je právě taková věc, jakože jako mnozí z nás, aniž by si to jako uvědomovali, tu svoji vnitřní sílu, jak si za nějakých jako okolností jako někomu odevzdali. Aniž by si to uvědomovali a vlastně teďka jakoby nemají, že jo. A ty si jako úplně jako zářný příklad toho, že to připomínáš, že my všichni tu sílu máme v sobě a pojďme žít ten život naplno, protože to je ten smysl toho života. Žít ho naplno, vlastně nebát se smrti, protože ta smrt, jako my jsme nesmrtelní a to je jenom jako přerod, to je jenom transformace. A člověk, který žije beze strachu ze smrti a žije beze mnohých strachů, tak vlastně jako žije ten život naplno, je v té přítomnosti, dělá ty věci, co cítí a užívá si to. A je to jako neskutečná jízda a samozřejmě občas občas to jako bolí, protože jsme tady v dualitě, občas je to bolest, ale občas je to zase světlo nebo radost. A tak se to jako střídá, že jo, v té dualitě. A ono mnohdy to jde jako v nějaký synergii. Mnohdy vlastně ta radost, vždycky tam je ta bolest. To prostě ta radost se rodí mnohdy z bolesti. A to je vlastně jako o tom, jako vlastně přijmout tu dualitu, to znamená, že já nevím, příklad jdu na Everest, bolí mě stehínka, nebo kolínka. Tam bolí úplně něco jiného. Dobře, já nevím. Já jsem jako vůbec... Tam bolí úplně něco jiného. Já vůbec nevím, dobře. Jo, ale prostě jako třeba fyzicky tě bolí to tělo z únavy, nebo už se můžeš sami nadechnout, já nevím, jo. Ale zároveň máš jako tu radost, máš prostě jako tu živou tvořivou energii, protože ty tam jdeš a jsi tam. A ty to jako ten život jako zvládáš, dáváš, jsi podporovaná jako tím procesem toho života, protože ty si jdeš, jak se říká, tomu štěstí naproti. A teď mi tak jako vlastně přichází i mě osobně, tuto chvíli jako vlastně, že jako úspěchem v životě je vlastně přijímat obojí. Jako i to dobro, i to zlo. A to je ten úspěch. A být s tím jako v souladu, že OK, děkuji za všechno. Je to občas ale těžký. A já jsem si doma vyvědomil, jako, že je vlastně vše chno. A vše je vše a chno je nic. Takže vlastně ta čeština jak je kouzelná, že vlastně máš vše chno. Takže všechno a nic. No je to občas velmi těžký přijmout tu bolest a až po čase třeba člověk za ní začne být vděčný a uvidí vlastně, proč přišla a co mu to vlastně dalo. Je hrozně těžký být v té přítomnosti vděčný, že jo, za tu bolest. Jo, že občas, prostě já sama, já mám třeba, když to stáhnu i na tu smrt, samozřejmě člověk, když jde na Everest a celkově takhle nějaké dobrodružství, tak musí přijmout to, že ta smrt může přijít, ale člověk má z ní strach přece, to je normální. No ta už jsi normalizovaná. Jestli chceš, tak máme jako normální lidi a pak máš prostě lidi, kteří jsou sami sebou, řekněme, říká se jim blázní. Já třeba strach ze smrti nemám. Já jsem tam třeba ještě nedospěla. Přede mnou ještě ta cesta k tomu, abych se třeba srovnala s tímhletím. Dobře.
Tak v pohodě, tak dozraje. Tak každý... Ještě potřeba asi vyrůst. Ještě zraješ jako to víno, které tady ano. na Vinohradě. Ještě potřebuju asi vyrůst. To já vím, že mám před sebou ještě v mnohých věcech tak strašně dlouhou cestu, ale vlastně vím, že po ní jdu a mnohdy taky se seknu. Dáš si sekanou, jo? Jo, a dostanu ťavku a zase se vrátím zpátky. Takže vlastně tam já potřebuji ještě v mnohých věcech popovyrůst, abych... Ale já jsem taky jako nespadl z nebe bez strachu ze smrti, že jo. Taky jsem si prošel mnohýma věcma, že jo, a jako pochopil jsem to a to tak postupně jdem po těch schodech života. Jo. Ale já taky jako nejsem dokonalý, že jo, já taky toho mám ještě toho všeho. Jo, každý, tak akorát, jako každý máme svoji vlastní cestu a každý si to musíme ještě jako lecos naučit, no. A já prostě jdu, pak spadnu, pak se zvednu. No a to říkal, že jo, tak ten Ježíš tam prostě, bych řekl, jako zrichtoval toho Lazara, prostě, že ho vrátil ho, dal ho do kupy a řekl, vstaň a choď. No tak ono, jak říká, že jo, že hele, jdem po cestě, důležité je být na té cestě a jakoby nebát se té cesty, že jo. A když spadneš, no tak staneš a jdeš dál, že jo. A vlastně ta cesta, ona se vždycky ukáže, že jo. Vlastně jakoby ona ta cesta vede, akorát my za ten roh nevidíme, ona vede za tu cestu a musíme prvé dojít k tomu rohu a na tom rohu už vlastně vidíme, kam to zase vede, že jo. Takže ono se tak jako různě vyvíjí a bytí na cestě, no, to je a v té přítomnosti pokud možno a jako, já nevím, myslíš, že v přítomnosti cítíš bolest? Já toho cítím. Dobře. Já teďka teda si myslím, že už to musíme utnout, že strašně se to zvrhlo, tady ten rozhovor. Já myslím, že to je nepublikovatelný. Prostě. Strašně se tady rozjelo a dobře, já bych teda v rámci i tady nějakých časových jako možností nechal bych to otevřené třeba na příště, můžeme se od toho odrazit, co teda všechno cítíš. Dobře. Nebo souhlasíš teda, nebo máš ještě něco na srdci, co bys chtěla dopovědět? Já toho mám. Dobře, vidím, že to bude více rozhovorů s tebou, více dílů, tak zatím to vidím tak na 50 až 100 dílů. Ano. Vidím, že si to prožila už mnohé. Každopádně teďka bych to teda s dovolením uzavřel a moc teda děkuji tady naší skvělé Monice. Já děkuji moc za příležitost a za to, že jsi za mnou přijel, za to, že jsme vypil 2 čaje a... S radostí, jako byla to hračka. Použil jsem ti záchod teda, sorry. Jako. A moc děkuju i vám všem, kteří se na to podíváte a třeba si z toho něco vezmete. Cokoliv, nejde vlastně o Everest ani o ty cesty, ale třeba teď nevím, co jsem chtěla říct, ale takhle to končí. Všechno bylo řečeno. Díky moc, mějte se krásně a zase za týden další rozhovoru. Ahoj. Páčko s hledáčkou. Omega.